Něco, co z malého kluka udělá dospělého chlapa, je... My jsme na střelnici Jablonec v Boletickém vojenském újezdu. Dorazili jsme na VIP den. Dostali jsme nějaký základní briefing a teď se půjdeme podívat na všechny střelecké situace, které tady jsou. Bohužel nám trochu nepřeje počasí, ale armáda se o nás stará hezky. Dostali jsme kafe, máme od nich sluchátka a brejle a těšíme se, co všechno letos uvidíme. Vojenský újezd Boletice v roce 2024 hostil již 10. jubilejní závod ozbrojených složek. Svatováclavský pohár. Soutěž pořádaná 4. brigádou rychlého nasazení zdaleka není jen o střelbě. Prověří totiž celou paletu schopností, které by měl voják mít, a dá zabrat i těm nejelitnějším týmům. Hned první stage otestovala, jak se soutěžící porvou s neznámou situací. Nejlépe vám to ale popíšou samotní organizátoři. Všechny situace, které tady jsou, tak jsou schválně stavěny tak, aby prověřovali komplexně toho jednotlivce nebo ten tým, který v té dané situaci je. V průběhu položky musí vojáci namemorovat, zapamatovat kódy, které následně budou používat. Jsou vystavěni tomu, že se musí rychle rozhodovat v té dané situaci, v které jsou, protože jsou limitovaní časem. A je to zejména z toho důvodu, aby jsme ukazovali, co všechno se na tom bojišti děje a co všechno ten daný člověk musí zvládat. Podíváte se do té místnosti, vidíte cíl. Vidíte cíl za stolem a skrz to okno, tak uvidíte ty cíle venku. My jsme teď na jedné ze střeleckých stagí, která simuluje útěk ze zajetí, kde vojáci začínají se svázanýma rukama, kde je potom takový dron s postavičkou, tak ho následují, následně mají teda nějakou střelbu na terč a potom mají střelbu skrze několik vozidel pod podvozkem nebo takhle přímo skrz vozidlo, skrz dveře a následně střílí z dalšího vozidla, kde se kryjou za dveřma. Na druhé straně, tam, kde jsou terče a neterče, tak jsou instalované paintballové zbraně, které na dálkové ovládání střílí zpátky po nich a testuje to, jestli ti vojáci mají nějakou reakci na to, jestli se budou krýt, nebudou krýt. Všichni jsme zvyklí ze střelnic, že po nás terče nestřílejí zpátky. Čili všechny ty situace dělají z té soutěže něco opravdu jedinečného a zajímavého. Specialitou letos oproti normálním střelbám, který slyšíte teď, tak se zpozdálí ozvalo něco. Něco takovýho. Je to minigun samozřejmě, ráže 308, ta základní kadence je 1500 ran za minutu. Má to dvě tlačítka, jedno je na tu základní kadenci a pak je tam druhý tlačítko, kterým se to dá posunout až na 3000 výstřelů za minutu. V hledáčku této bestie se objevila Škoda Fabia. Náhoda? Tady vidíme nějaký díry, ale to se zakytuje, dofouknou se kola a normálně se s tím odjede. Po prvním soutěžním dni, který nás nasytil zážitky, se přesouváme na vyhlášení a prezentační dopoledne. Na našem stánku bylo k vidění laser ammo, včetně novinky. Laserového závěru pro pušky Brand 2. Dále pak taktické vybavení od Warrior Assault Systems a 5.11. Nechyběly ani oblíbené nášivky Civilisté děkují. Odpoledne pak patřilo soutěžícím. Došlo na vyhlášení výsledků a předání cen. Ceremoniálu se zúčastnila vážená návštěva. Náčelník generálního štábu pan generál poručík Řehka. Na celkové dojmy ze soutěže jsme se zeptali soutěžících z Francie. Strávili jsme tady týden a uchvátilo nás, jak dobře je soutěž organizovaná a že je postavená tak, že se maximálně blíží realitě. Exploze, drony a podobně. Bylo velmi těžké v takovém prostředí rychle a přesně střílet. V Boleticích letos viděli strašně moc zajímavých věcí. Všechny už jsme je naložili do našeho nového přepravního auta. A to teď odlítá na pražskou prodejnu, tak se mějte hezky.